Přidáme zase něco od pana Metoděje Prajky a jak my jsme říkali Metina, já si ho pamatuju ještě jako opravdu malý kluk a samozřejmě neměl jsem možnost s ním nikdy mluvit, protože jsem vždycky, když Juráčci hráli u nás, tak já jsem jenom tak ze spodu, tam už byl to pódium, už tam bylo takové zvýšené, tak vždycky jako děcko si pamatuju, jak jsem jim hleděl do huby všeckým a přál si, kdybych tak někdy mohl také být muzikantem, takže se mě to splnilo i díky Juráčkové kapeli. Ale teď už bude Raníčko, polka, Metoděje Prajky. Krásně se poslouchají tyto polky. Je to balzam
na dušičku. No ale aby jsme nebyli jenom u těch hlavních, u pana Juráčka, u Metina Prajky, já samozřejmě mám v paměti i jednotlivé muzikanty, protože spolu s mnohými jsem dokonce vyrůstal, ale Joška Konečný, to je kamarád, jenom kamarád, ale taky hudební skladatel a ne ledacjaký. Určitě ho všichni znáte a jeho písničky samozřejmě také. A já jsem hrozně rád, že on vždycky si vzpomene s nějakýma písničkama i na nás. A my jsme na to velmi hrdí, protože z mnohých tvých polek jsme udělali hity a ty se zpívají a hrají a kde dojedeme, tak tam ty písničky chtějí. Jako třeba zrovna ta následující, protože ono už je to také řádku let, ale Joška napsal jednu polku, ve které se zpívá Muzikanti došli k nám, narozeniny přijímám. A my jsme si to tak dohromady, že tehdy spojili, protože Jožina v té době slavila krásné kulaté jubileum a my jsme si tu polku pojali jako svou. Takže Joška Konečný, Muzikanti došli k nám, Jožina, Dita a Šohajka. Jožky Konečnému. Jožko, dodatečně ještě ti děkujeme. No a teď dáme zase polku Metoděje Prajky, které dal on název Šachvická. A my, protože ty kapely tady odsud jezdili vždycky do Rakouska, protože to máme tady nejblíž a v tom Rakousku v těch dědinách, protože jednak to tam proslavil Růžička s
Poštoránkou a pak tam jezdili s Bročanama a hrávali tam samozřejmě písničky od Prajky, od Juráčka. A oni to neuměli ten háček tam vyřect. Tak sakvička, sakvička, jaká, zahraj, aby jsme hráli sakvičku. Já říkám, no proboha, jaká je to tu? Já říkám, šaknická, ne, no sakvička. Takže teď vám zahrajeme šaknickou polku v metodě Prajky.